Ale zkusíme to. Ale. To je dobrý. Who's the king? Zachránil jsi! Who's the king? Čo, to je on? Ty sklouzl od toho, aby mě fláknul. Zabil jsem mrtvýho. Zajmi ho, daj to. Jak to víš? Ta, protože nemá na sebou nápis. Úplně ho vykop. Yes! Vítejte v pořadu Replay Tutorial. Dneska tady máme dalšího hosta, který je negamer. Ten netuší, k čemu je tohle. Já také netuším, k čemu to je. A k čemu si myslíš, jako, že by to tak mohlo být? Že se tady hraju na harmoniku a do toho to takhle ladím? No, má si sedneš na sluníčko a mačkaš tlačítka, ne? Ne? Máme dneska moderátora, který nás tady vyškolí v tom, jak to máme dělat, jak máme mluvit, jak to máme celý řídit. No, tak to jsem na nás zvědavá. To bude asi trošku náročný. Lehká nervozita přichází. Tak jdem na něj. Tak dneska k nám do pořadu zavítal Petr Vojnar, který je herec, moderátor a dokonce i zpěvák. K tomu se dostaneme. Jednou mě představil Kuba Prachař jako youtubera, jenom protože jsem natočil asi 17 videí na YouTube před 10 lety a je to na Wikipedii. Takže, a youtuber. Takže zpěvák, je to tam, ne. Já jsem to četla, je to tam. Takže i youtuber. Ale Petře, jak ses vlastně dostal k tomu showbiznisu? Ty se v něm pohybuješ už docela dlouho. No, 30 let. Od svých 16 let, kdy jsem se poprvé rozhodl, že budu světoznámá rocková hvězda. S kamarádama ze sídliště jsem udělal takový technoprojekt a vyrazili jsme s tím do klubů v uvozovkách tehdy. Nebyly kluby, bylo pár diskoték. A od té doby jsem se tak nějak stal součástí, no. A to nebyly T-Boys ještě? Ne, to byly ještě asi dva, tři projekty předtím, který tak vždycky krystalizovali s novýma kámošema, novým jménem, tak jako klasický vývoj bandovej, takže to nebyly T-Boys. Ty přišli až někdy, nevím, 90. 95. To ti bylo kolik? 19, 20. A to byl ale úspěšný projekt, velmi úspěšný. Spoustu lidí Berušku do dneška zná. Na tu dobu, jo. Teď je to takový krásný retro, teď se to všechno vrací, takže jako lidi mají hodně velký zájem, abych s tím někam jel, vystupovat, zpívat a tak, ale to je přesně, jak jste řekli, zpěvák. Já 20 let nespívám už, nebo 18 let a všichni mě furt berou, ne, vůbec. Já jsem teď akorát vyrazil v létě s Leošem Marešem na jeho starý pecky, tak kde je starší, tak zná ten jeho letní amfiteátrový, nebo takovou tour se starýma vykopávkama, jako jsem já, tak to dávalo smysl. Že se tam sešli lidi, kteří vyrůstali v té době, znají to, mají to rádi a když s tebou zpívá tvoji písničku celý amfík, 4-5 tisíc lidí, tak je to krásný, ale v tom je to kouzlo té chvilky toho okamžiku, jako jet někam před nákupní centrum, ne. Já jsem koukala, že ty děláš i lekce rétoriky, učíš lidi, jak s těma lidma pracovat. Přesně tak, to je strašně vzkvétající biznis nebo obor, takový ten, je to vlastně forma seberozvoje, ale je to taková ta forma seberozvoje, který ti reálně něco dá. Jo. Já jsem alergický na různý citátáře a mentální kouče a vztahový kouče, já nevím co. Ale lidi, kteří reálně něco dokážou předat v tom seberozvoji a to umění komunikovat, to znamená rétorika, sebeprezentace, vystupování, to je strašně důležitý a je v tom teď obrovský hype, takže já od nového roku otevírám akademii, Sebakremy, což je Akademie sebevědomí řečníka a vlastně začnu se tady tomu formátu biznisu v uvozovkách věnovat naplno. Ale co ty a hry? Jseš hráč nebo vůbec? Jde to mimo nejsem, tebe? Nejsem. Možná některý z diváků si pamatujou 4-5 let starý pořad úplně mimo, který jsem dělal vlastně tady s klukama, s tvůrcema, s Tukanem a byl to upřímný produkt, projekt. Já jsem to viděl. Bylo to upřímně natáčený. Já si myslel celou dobu, že to je satira, bylo mi potom řečeno, že to byl real. Ano. Úplně mimo. Byl ten týpek, co tam ano, seděl. Ano, ne, naprosto, já jsem opravdu asi pamatuju, že jsem viděl tuhle tu věc poprvé v životě. Já jsem do té doby znal jenom joystick. Tohle pro mě byla jako kosmická raketa. A já si pamatuju, že tam byly takový mřížky a já jsem se ptal Tukana, jestli to je větrák. A on říkal, že to je nějaký snímač.
A pak se mě lidi ptali, jako kam na to chodím, na ty fóry. A já jsem říkal, ale já jsem nebyl vtipnej. Já jsem se na to ptal jako upřímně. Já jsem myslel, že to je nějaký větrák, který jako... Já jsem, i tohle to by mohl být větráček takový malej. Něco v minulosti si zkoušel, no. Třeba jako zkusit, že tě to jako odradilo od těch her? Koupil jsem si PlayStation 1 a já jsem si k tomu koupil hru nějakého lišáka, už to nepamatuju. A já jsem, Crash, ne? Já jsem, to byl asi Candy Crash. No. Dva dny... Candy Crash. Jenom Crash? Jenom Crash. Jo. Nevím, nějaký lišák to byl takovej v tričku bílý, myslím. Jo. A nevylezl jsem z té první místnosti dva dny, tak jsem řekl, že to asi nebude pro mě. Tenhle projekt nevyšel. Neprošel ten jsem normálně ten PlayStation jsem zase zabalil, pak jsem si někomu věnoval a vlastně věděl jsem, že jako to není nic pro mě. Hele, my tady máme takový zařízení, takový gadget a já tomu strašně nerozumím. Šimone, předej to. Promiň, moje první otázka je, co je gadget? Příslušenství. Zařízení, ano. Okay. No, nějaký, co by ti jako mohlo v něčem pomoct. Takže já to píchnu takhle sem. Tady je totiž USB-C port. Aha. Takhle se to do toho píchnu. Ono se to spolu začne kamarádit. Já to zacvaknu. A teďka tam mám tohle. Na tom telefonu. Kamera? Jo? No, kameru. Jo, počkej, že se s tím hraje. Jo, to je joystick. To je kamaráde na normální gaming. Tady máš tlačítka. Ale ono, kvůli tomu, že ten mobil je fakt výkonej, tak tady ta zadní část je větráček. A ono to větrá to teplo z toho. Konečně jsem se dostal k tomu, že něco má větráček. Jo, má svůj vlastní větráček, aby se nepřehříval a do toho tlačítka, aby si mohl takhle smažit. A prostě jedeš. Dobrý. Tak jo, Petře, rozehrál si fotbálek. Hele, a tohle je přesně to, proč já hry nehraju. Protože já bych tady teďkon hrál až do půlnoci normálně. Teď to je naprosto v pořádku, ne? No to pesně nejsem jistý, že jo, když mám doma skoro mrtvý dítě. Nemocný, myšleno. Teď bych, jo? Táta by hrál hry. Hele, sleduj, viděl jsi to? Jako on neřek syn, jako třeba to má. Viděl jsi to? Ne, jakože on je fakt na tom jako blbě, jo. A teď já bych se tady jako zasek na hrách. A dítě by doma křičelo hlady. A, no ale tohle a je dobrý, že si to můžeš odnést sebou, že jo? Přenosný. No jo, ale potom tam sedíš, hraješ. Tatínku, a ty, počkej, já teď tady musím nahrát. No tak teď ale nemůžu. Víš co, tak dítě si může jít lehnout, tatínek si jde trošku užít taky relax, ne? No, víš co je problém? V tom, že já mám rád jako informace, jo? To znamená, no. Že radši se kouknu na nějaký dokument, než abych jako hrál hru, která mě vlastně toho moc jako neřekne. Pokud by teda nebyla vzdělávací. No oni jsou právě vzdělávací a příběhové hry, tak můžeš si zahrát nějakou hru s příběhem. Hele, já dám malým gol. No tak to potom možná jo, no. Ale už tam máme rybičku. Tam jsem se chytá. Tam jsem se nedostal. Petře, já tě vítám u hry na tělo Rayman Origins. My dva jsme tady ty dvě postavičky. Já ty jsem, tady dvě, jo? Jo, já jsem Rayman a ty jsi tady ten modrý Globox. A kdo? Co? No, on se jmenuje takhle. Jak? Globox. Globox? Jestli si to pamatuju správně, tak snad jo. Já ti říkám, že on se na něco vylíz, třeba tady na ten odsaz. Musíme hledat nějaký elektrony na nějakou nápravu. Vůbec nevím, o čem mluvíš. Tak, a co ale to říká tenhle? Joha, co jsou ty ostatní tlačítka? Tohle mi nefunguje. Zatáhni to vše věda za vous taky. On skáče. Zmaš ještě jednu Ačko a on ho jako tak Jo, jakože hele. Mně se to líbí. Jo, hele, počkej, vidíš to? Jo. Hustý. Ne, ty jsi říkal, že když jsi hrál nějakou hru, tak tě odradilo to, že jsi nedostal ani z toho prvního levelu. To, co se nám teď děje. Počkej, ale já myslím, že když odejdeme já se sem, já bych je, šel dál. A prostě to je hra pro děti od dokolika? Tak od 2 do 5, ne tohle? Já vůbec nemám tušení, ale chtěli jsme pro tebe něco jednoduššího, takže... To znělo hodně zprostě, ale já to respektuju. Přijde Vojnar, vemte nějakou dětskou hru do 4 let. Oh no, princezna, kterou žere nějaký jiný monstrum. Tak pojďme jí zachránit. Hele, pojď to tady načasovat, ať tě to nesejme. Počkej, jakože na... No, přesně takhle. Počkej, já možná ještě vezmu. Když tě chytím, tak tě možná zachráním. Počkej. Pojď sem, kámo. Dobrý, oživil jsem tě. Ne, že chcípneš znova, pojď doprava. Počkej, co mám udělat? No, třeba utíct odtamtať. Jo, počkej, ono mi to může zabít tohle. Jo, aha. To tam rozdrtí. Dobrý, hele, teďka bych skočil asi mezi ně a potom toho jednoho podběh. Jo, tak počkej. Tak já ti ukážu, jak se to dělá, jo? Já jsem dostal být. Jaha, ne. Neukážu ti to, jak se to dělá. Ještě to je hustý. Vypadá to hezky, že jo? Jo, mě to baví. Dokud nezjistím samozřejmě, že to je pro 6-letý děti. Ježi,
já jsem byl podrcen. No, tak to nech na mě, prosím tě. Hele, zachraň tu princeznu jenom. A jak to mám asi udělat? No třeba tam skočit ve chvíli, co to nedobudí. Jo, takhle. Načasovat to. No a teďka, hele, tady odpalíme toto. Toto. Jo, a už to, a jak a teďka to, můžeme jak jít dovnitř. To totiž pochopil. A teďka jenom to musíme načasovat tak, aby nás to nesežralo. Aha, jo, já ti rozumím. Tak to zvládnem, ne? Ne, ale zkusíme to. Dost dobrý. Who's the king? Zachránil jsi. Who's the king? Who's the king? Počkej, kdyby měl, že takhle vypadá, jak ji tam nechal. Co se ti nelíbí, zeska ne? Ty, úplně to není můj typ, člověče. Můžeme se fackovat? Ty vole? Takže já tě tady můžu úplně seřezat, ale nic se ti nestane, jo? A tomu říkám teda opravdu kamarádská bitka. Hele, tak jsme se tak jako trošku po to pokočkovali a půjdeme dál. Jo? Flakni do toho, no to vyroste. Hezky, už to hrál, ne? No já jsem to teďka objevil. Jo! A počkej, víš co, teďka uhni, skoč doprava, je totálně s tím tímhle. Je, tam jsem nechtěl. Ups, sorry, už to zabalím. Ježíš, ale to je všechno takový formát Super Mario Bros, že jo? Víš doprava, ne, že umřeš taky. Počkej, ne, jak ty tady? Nechoď tam, prosím. Nemám, jo. Ne. Já mám odejít, jo. Můžeš tě jako zachránit, ale nemusíš to dělat. Flakni do toho. To dělám, přeji. Ne to. No, a je to. Jo, takhle! A už jsem tvůj kámoš tady. Dostaneš se sem, nebo to mám? Počkej. Nesmíš na mě spěchat. Ano, dobře. Já se to nemůžu, ne, když je ta liána krátká. No tak se chytej jako trošku níž, aby ses mohl zhoupnout. A to mi říkáš až teď? No tak doteď ses nezeptal. Aha. Doteďka to nebyl problém se sem dostat, ale teď už to cítí. A jak to mám dělat níž? Prostě jenom skoč na to, teďka, no a teďka. No. Brej. No, tak. Dobrej. Co, hele. Spálím. Tak otevři nám tu klec. Ještě já to mám rozbít, jo? Totálně rozflákej. Ještě co dělám? Co děláš, ty? Jo, já můžu rozbít ten druhý zámek. Není to na max, mohli jsme mít až 150 bodů, ale máme jich jenom 126. Ale na to, že hraješ s postiženým, herně myšleno. Já myslím, že ti to ale šlo skvěle náhodou. Tak si myslím, že výborný. Já si myslím, že dobrá práce, šlo ti to, hlavně se senátorem potom můžeš hrát úplně bez problému. Jo, jsi na to připravený. Budu mu možná trošku zdatně sekundovat. Právně. Vítej ve Walking Dead Saints and Sinners. Tohle je, kamaráde, simulátor Zombielandu. To souvisí to nějakým způsobem se simulací absolutně vůbec. Ale budeš tady mít zbraně, normálně klasicky pistole a tak, ale ty můžeš klidně čapnout toho zombíka za hlavu, vzít nožejk a projet mu tu hlavu tím nožem. Je to taková vybíjecí hra. A to dělá všechno tady těma dvouma věcma? Jo. A já jsem tohleto fakt nikdy neměl na očích. To znamená, že jsi u mýho odpanění, jako VRovýho. To jsem tak rád, že jsem tvého prvního odpanění ve VR. Já mám ruce, to jsou ruce. No, jo. Joha. Měl bys mít ruce docela, když jsi člověk. Počkej, já jsem už úplně kolik hodin. Kamaráde, to je hustý. Já si jdu okřát ruce. Vzahřej si ty ručičky. Hele, mi to píše. A nevím co. Aha, promiň. To teplo je úplně šílený, jak je to imerzivní, že? Tak jo, běž, normálně čapni ty dveře a zkus je otevřít. Ty jo, to je hustý. Jo. A těma tlačítkama je... Hele, já ti říkám, jestli na mě něco vyskočí, tak se strašně leknu. To je v pořádku. No, já nechci se lekat. Tady nějaký frajer. Běž k němu klidně blíž a čapně za tu hlavu. Já ti říkám, že se leknu. Ne, tak ty tě mrtvej. No právě, že je to zombík, ne? Ježišmarjá, jdu pryč. Ale on jako je mrtvej a zůstane mrtvej. Běž se zpátky k němu podívat. Já mám pocit, že můžeš tam vzít to prkno nebo lapičku. No, zkus to. Běž k tomu blíž. Ještě mám jít blíž. No. A normálně to spouští smáčky. Chytě to spouští. Natáhni se k tomu a smáčky spoušť. No. Že to spadlo? Víš co, choď si tady neozbrojený. Klidně si běž do toho Zombielandu bez svého šroubováku. Mně to je jedno. Já se tady bát nebudu. Najdeme cestu ven. Tady něco vlevo je. Podívej se doleva. Doleva se podívej. Doleva. No. No to je cesta. Aha. To je normálně cesta. Ježiš, to je tak hustý tohle. Jo, on to jako musí skočit přes to. Aha. A jak mám skočit? Aha, no a teďka to jenom hoď ty ruce za sebe postupně. Takhle jako to, jako pořádný parkour. No. No. Ty je dobrý. Ježišmarja, to je hustý. A já jsem tam takový tutoriál neměl, když jsem to hrál. Pozor, zombík.
Čo to je on? Ty sklouzl od toho, aby mě fláknul. Zabil jsem mrtvýho. Hele, normálně, víš co udělej, chytni mu hlavu. Takhle mu chytni levou rukou hlavu. On tě žere, chytni mu tu hlavu. Levou rukou mu chytni hlavu. A teďka ho ubudej. A nebo můžeš taky umřít. Super práce, teďka ještě budíš šroubovák. A nezapomeň, chytnout zombíka za hlavu. A provrtat mu hlavu šroubovákem. Otoč se, oh no, i o tobě. Chytni ho za tu hlavu, chytni ho za tu hlavu. Tak a teďka, jo. Já nemám totiž ten. Tak se ho vytáhni. Kde ho máš? Kde máš tu šroubovák? Dobrý, tak ho zahoď. Odhoď ho jakoby. Tak, super, utíkej. Utíkej, proč to ještě sežere. Najdeme jinou zbraň. Mám pocit, že je za mnou. Mám taky takový pocit, že je za tebou. Dobře, vysekni ruce jakoby nahoru. Dobrý, to jsou... Kde je? Hele, hlavně co jsi udělal s tím šrobovákem? To byla tvoje jediná zbraň a ty ji nemáš. Já ji nemám. Dá jí pan na tu pasu? Koukni se na ten pas. Hele, rukou škubni jakoby ze spora nahoru. Levou rukou ze spora nahoru. Nejde? Prostě, ty jsi už zase dead? Prostě jsem mrtvej. Dobrý, hele. Čurvo, takže... to boustý, kamaráde. Já jsem se fakt zamiloval do VR-ka. Jako to VR-ko je úplně něco jiného, než to hrát na kompu. Je to strašně imerzivní a strašně přesvědčivý. Je to fakt super, mě to taky hrozně baví. Fakt dobrý, to mě baví. Cool. Ty vole, ale jako zmatenej, ty vole, po chvilce. Já vím, že jsem koukal tam určitě, ty vole. Michale, já tě vítám v Boomer Gamingu. Ahoj. Udělám ti dneska velkou radost. Jakože fakt, za celou dobu, co tady natáčíme, tak jsi vždycky hrozně nespokojený se hrama, co tady hrajeme. Dneska jsem ti to dopřál. Kamo, máme tady fakt to Call of Duty, o kterém se tady celou dobu bavíme v té backstage. Jo. A teď určitě ty vole budu... No, kamo, já jsem... Že mám strach, že budu ještě, že budu dělat... Že budu nasranej stejně, jako vždycky ze všeho, ty že jo? Ty nemáš být naštvaný, ty máš skákat radostí do stropu. A jestli dneska se... nebudeš, tak budeme hrát onlineovky no. Zadarmo. Jo. Počkejte, to, co jsem o tom mluvil, tohle? Jo, jsem to říkal na začátku a ty jsi na mě koukal takovým tím kamerem pohledem. No, ale co jsem mluvil, než jsme začali točit. Jo, to je ono, to jsem co jsi viděl u svojí dcery, co to dohrála za jeden den. Co teďka vyšlo, nejnovější Call of Duty Modern Warfare 2. Kde, a bude tam ten Amsterdam? Já nevím, co tam bude, já jsem to nehrál. Tam prej Amsterdam. Tak jestli tam bude Amsterdam, tak jako... Hele, vy, když to hrála, ona byla někde na začátku nebo spíš ke konci? Přišel jsi, já nevím, po hodině hraní? To nevím, oni mi zavolali a řekli, pojď se podívat, tady je dobrý Amsterdam. A tak jsem tam šel do toho pokoje a byl tam Amsterdam zrovna. Co děláš tam, bylo? Počkej, zjišťuju. Co tam hledá? Nic, dobrý to bude. Se zeptáme, ne? Berčo? No? Nebuď prostá, jsem teď v televize. Teda tady v tom Boomer Gamingu. Jo, ano. Poslouchej, oni mi fakt připravili ten Call of Duty. Yes. To pak se zaradoval. Yes. Já jsem nevěděl, jsem čekal že... tvojí reakci a ty. Poslouchej, no ne, já jsem sem přišel a říkal jsem, že jsi to teďka koupila a že jsi to hned rychle dohrála. Ale oni už to měli připravený, aniž by věděli, že já o tom budu mluvit. A teďka začíná to, že je v lese, mezi skálama. Já bych chtěl... No, myslím, že? A kdy bude v Amsterdamu? To jsou třeba za dvě ty... Za dvě mise. No, dvě mise si myslím a potom je až Amsterdam, mám pocit. Jak dlouho trvá taková mise? 25 minut. Tak záleží, na jakým to máš v tom levelu, viď? Oni mají to, co se z toho hra na počítače s klávesnicí a s myší. Jo. Tak jo, beru, děkuju. Tam budeš hodně dlouho. No. Já jsem jenom chtěl vědět, jestli to je opravdu ono, protože jsem chtěl do Amsterdamu a tady musím být zase tebe v nějakou masku nějakýho na hlavě. Jo. Dobře, tak jo. Ale to je rychlý, to je dobrý. No, to jsem chtěl klidně. Tak děkuju, Berunko. Tak čau. Dobře, tak čau, ať se tě daří. Ahoj. Ahoj. Ona se to seklo. Co to je za zvuk? No to je právě ten loop toho, jak se kousla ta hra. Pojď, hraj, než nám to zase chcípne. Jo, ale já musím si tady vyto. Já nemusím vůbec nic říkat a ty víš, jak máš fungovat. No tady je to V, se chodí dopředu. No. A dozadu. No, esko. A vidíš, děti to jde. Teďka zvláštní mezerník. No a to je právě třeba. Jo, ty to umíš, no to já neumím takhle. Vidíš, jak seš tam dobře. No, děláme s tebe gamera prostě. Jsem křeči, ale. Děláme s tebe gamera. Budeš chlastat Red Bully a vyhrávat z E zápasy. Já si se rozbil hubu teďka.
Já tak jsem nebudeš. Jsem běžel rychle zase. Shift. Kamo, ne. No jo. Malíček. Ty zase, ty vole. No tak si, konečně nějaká hra. Prostě když máš klávesu za tebou, tak nepoužiješ palec, ne? Když máš klávesu za malíčkem. Ale já to, chápeš to, že já nikdy nehrál na klávesnici. Ale to máš stejně jak na tom klavíru. Nemáš to stejně jako na tom klavíru. Tak máš to hodně. Nemáš! Už se to sesypalo. Ten počítač nemá rád, když seš hlasitej. Michale, single player nebude fungovat, nerozběhne se to, prostě to padá, takže pojďme si zahrát mulťák, jo? Dobře. Tady máš svoji klávesnici a myš a doufáme, že zabiješ aspoň jednoho týpka. To by byl úspěch? Byl by to mega úspěch. Já nikoho nevidím. Tak běž nikoho najít. Ale a já nemám žádný kamarád, jo? Okamžitě začít střílet. Jo. Tohle to je mapa. Hele, tam byl nějaký pán. Vyčeně na tvojí mapy, na který není to kamarád? Což to jsou moje? To jsou kámoši. Tamhle zprav. Sejmi ho. Já nevím, já. Úplně ho vyndej. Pojď ho dorazil. Dobrý, ale přežili jsme. To je úspěch. Vlevo. Sejmi ho, tady to. Jak to víš? Protože nemá na sebou nápis. Úplně ho výkop. Yes. Já mám rád, že máš radost. Michal, ty vole, kropí lidi. Co jsou lek toho pána? V pohodě. Ty prostě budeš jeden můj velký projekt. Bez sportovního hráče. Hele, ale ty to ovládáš líp jak na tom gamepadu? Proč nehraješ na tomhle? Protože nevím, já normálně ale já nehraju. Ty hraješ? No teď, ale já doma už nehraju. Sejmi ho, tady je tebe, týpek. Koukej za ty rohy. Hele, ale myslím si, že budou, když půjdeš tady doprava, tady jako úplně se otoč doprava a tam běž, tam jsou ty typci, tak tady na téhle velký plošině určitě někdo vyběhne na té druhé straně a toho potom vykropíš. Já jsem vždycky říkal vykropit, že se zléš. No, tak to zléš těma nábojema. Jsem se vykropil, říkal Kajínek určitě. Je! Že tam zlil ty lidi. No, jsem se vykropil. Já myslím, že já mu dám. Už někoho vykropil. No. Ale to v piči. Jo. Docela nás jako rozsekali, no. 54 bodů a oni mají 200. A máme jeden kill. Já to beru jako win. Já také se. Tak Petře, máme tady takovou rubriku. Jmenuje se to Hra na pravdu. Pravidla jsou strašně jednoduchý, já ti položím otázku a ty mi na ní rychle a upřímně odpovíš. OK, já mám se dívat na tebe nebo tam? Co ti bude příjemnější? Tak na tebe. Tak jo. Jsi ready? Jo. Dobrý. Tak první, čím jsi chtěl být, když jsi byl mladý? Kosmonaut. Mladý nebo malý? Mladý a malý. Malý kosmonaut, mladý rocková hvězda. Mhm. A máš to ještě někde v pozadí v hlavě, ten sen, nebo už to zahrabal? Kosmonauta určitě ne, rokovou hvězdu už taky ne. Taky ne, to jsi vlastně vyzkoušel, nevím, že? Tak. Jakou rebelskou blbost si udělal jako teenager? Kromě toho, že jsem se asi opil vším, co existuje. Jo, vzpomínám si, jednou jsem smíchal 17 druhů alkoholu. 17, počítal jsem to. Já myslím, že je zázrak, že tady ještě s náma seš. Dobrá práce. Když je ti 19, tak to tělo se s tím ještě umí vypořádat. Jo, to je pořádat. Pravda, ono něco vydrží. Dneska bych byl opravdu jako... Tak dneska člověk má kocovinu a trvá 3 dny, že jo? Přesně, ano. Jak říkáš. Jaká byla první celebrita, do které jsi byl zamilovaný? Hele, když to vemu jakože... tak Samantha Fox, samozřejmě, to byla zpěvačka, která se ukazovala všude s prsama, ale jako opravdu můj první idol, když bych to vzal ne jako lásku, ale kterým jsem se chtěl stát. Tak to byl Vanilla Ice. To ti schvaluju, ale to je dobrý výběr. Vanilla Ice, výborný. Co se ti líbilo na Luce Vondráčkové? A oči a osobnost. Mně se líbí její hlas. Mm-hmm. Co bys poradil svému já ve 12 letech? Vůbec nic. Asi bych mu řekl, že všechno, čím si v životě projde, ať to vyšlo nebo nevyšlo, tak má smysl pro ten životní vývoj. Takže opravdu všechno děláš v momentě, kdy máš pocit, že to je správně nebo dobře a že to chceš udělat. Takže ono nějaký ex post rady
třeba kdybych si poradil, jak změnit něco, co mi nevyšlo v 15, by neznamenalo, že bych nedopadl ještě hůř, třeba než jsem dopad. Takže já si myslím, že takovýto návrat do budoucnosti, ten formát, jako pojďme se vrátit a ovlivnit budoucnost, není dobře. Co je taková věc, kterou jsi zkusil a řekl jsi, že už ji nikdy nechceš zopakovat? Těch 17 alkoholů. Jo, za to věřím, že stačí. Tam jsem se jako jistý. A co určitě už bych nikdy nechtěl vyzkoušet, tak je centrifuga. Se mi vybavily vzpomínky teďka. Tak spolu nepůjdem. Po cukrový vatě, párku v rohlíku a pivu, víš? Ano. Takže tak chápu, že budeš mít stejný pohled na věc. Trošku mě tíká ve voku teďka. Jaký nejméně užitečný talent máš? Já nevím, jestli to můžu říct úplně upřímně. Můžeš. Ale bej sarkastická svině. Já mám brutální talent na sarkazmus a na to urazit někoho tak, aniž by to poznal, ale oni to většinou poznají ty okolo a už se sebou nechtějí kamarádit. Tak jo, hele, to je všechno. My moc děkujem. Doufám, že se ti tady s náma líbilo. Hele, bylo to úžasný. Jste naprosto skvělá moderátorská dvojice. To děkujem. Dokonce, kdybych vás měl učit, tak by vás to stalo jenom kolem kila, protože jste tak dobrý. A jsem rád, že jsem zase poznal spoustu nových věcí, dozvěděl jsem se nových věcí a že od teďka už mě budete vydávat jenom s VR brýlema na očích. Budeš chodit všude takhle po světě. Až uvidíš nějakýho zmateného pitomce, tak to se nějaký jde z VRu. Tak a to je pro dnešní díl všechno. Bonusový materiály jako vždycky najdete na YouTube. Což je, Mane, myslíš, že jsme obstáli? No já si myslím, že jako moderátora nám říkal, že to docela fajn, jenom školení by nás stálo jenom 100 tisíc. Tak to jsme asi prošli, ne? Jenom 100 tisíc, no já nevím, jestli je to hodně nebo málo na tady to školení, ono to u nás nikdo moc nedělá. Ale říkal, že jsme moc dobrý moderátoři. Jo, když říkal, tak jsem sladuku, moc dobrá dvojka jste. A počkej, nebyl to ten jeho sarkazmus, jak říkal, víš, že se dělá z lidí srandu a oni to nepoznají? Já ho asi zabiju. Ještě tady máme slovíčko na závěr a to je trigger. Trigger, spoušť na zbrani, spoušť na ovladači, nebo na druhém ovladači, anebo spoušť na vašich nervech, když jste pořádně triggered, tak jste rozčilný, takže chcete rozmlátit celý počítač. Trigger. Tak to je pro dnešek celé. Nezapomeňte si zkontrolovat odběr tady toho kanálu. Můžete samozřejmě ohodnotit tady to video dobře nebo špatně. A budeme rádi, když se nám vyjádříte, co se vám líbilo, popřípadě nelíbilo dole v komentářích. Tak se budeme těšit a uvidíme se zase příště. Ahoj!